Tak jdeme na to, dnešní teda sedíčka 400 free spinů za 5 kaček na blowdovi obyčejném. Pojdu nás, dráčku. A točím jak Magor, ty teďka vidíš jakoby lidi, kteří o to mají zájem, ty jsi byl včera poslední, takže ty vyber jednoho z nich. Tak točím jak Magor vybírá pizzy zubce a my si jdeme vybrat numero ještě. Asi teda David. Takže poprosím Edo nebo Chase, hoďte tam anketu, jestli Martian nebo David. Takže Martě, jo, nám vyhrála. OK. OK, tak Martí, máš tady ještě chvíli, připrav si tam teda aspoň první gamesku, toho potom můžeš přemýšlet nad dalšíma. A další 4 žena ještě, jo. What, kámo, tak tady máme 760 korun v plusu z té sady. Tak to je hodně pěkný. Pít tě tam. A jdeme na to vletnout teda, no. Tak, první gameska teda, kterou volíš, je psíci obyč za 15 kaček 1000 korun prostor, takže pragmatik dáme hnedka jako první. Marti, držím palce, roztáčím teda první stovečku tady na psovodech. Doufám, že nám tady něco vymyslej, kucí. Tak Marti byla stej obsouložena od psu. Hnedka na start. Škodíca. Nebo poslední možnost, pse. Nět. Není tam. Škoda, no. Tak, 20 korun sázku tam dávám. A jedeme teda na trojku, ho necháváme, jinak kdyby něco, tak to hrň do mě. To je, počkej, jste, já píšu zatím Blood Revival. Tak ti musím vypnout. Revivalku. Tak, to nám taky nevyšlo úplně. A jedeme tady do dvojky, no. Marti, tak no, to budeš nejrychlejší královna, si to vypadá. Hadí. Tak čtvrtá gamesica. Tak dáme 8. A jsme v Pikachu, oj. Tak poslední gamesica, Marti, teda. Nebo třeba nebude poslední, to se uvidí. Doufám, že ne, držím palce. Pojď do nás. Tak Marti, doufám, že jsi užila tady 40 minut v pozici královničky, ale bohužel teda musíme to tady s tím ukončit, protože máme obrovskou nulu v našem kreditovi. Já tady k tobě píšu teda, že jsi skončila na nule a vysoutěžila si tady bohužel Lagínu, která ti je asi jako úplně k ničemu, ale napíšem si to tam. Ale vidíš, aspoň v něčem seš první, hej, to byla jsi nejrychlejší. Ještě jediný bonus, panenko Maria, božan do grando. No, pojď se ukázat, aspoň něco dej. Věci. No. Uplynošku. Hlásíme se. Grazle. Ty ho přihlásil. Toko fakt. Kámo dneska. No, výborný krán, ano. Tak ještě ty červený. A ještě jednu bublinu. Odpad. Krát 6 lepší. Ještě jednu. Ještě hodiny a jednu bublinu. Joj. No, aspoň už máme krát 8, no, trošku lepší. No, pohárky a bublinu. Krásle. Pořádnou bublinu. Ježíši Kriste, to je hnus dneska. Fakt.